podzim. Světla ubývalo a zimy přibývalo. Nebylo co odkládat. Mohla najednou udeřit zima a bylo by z broučky zlé. Proto se tatínek jednoho dne rozhodl a museli se dát všichni do práce. Tatínku, tatínku, podívejte se, kdo to k nám letí. Kmotříčku. Vida, kmotříček. Kmotříčku, zdař Bůh. Zdař Bůh. Tak už tu máme zimu. Vítejte, kmotříčku. Zase ta zima. Zase ta zima. Starý brouček z roští prorokoval, že bude letos zlá. Půze zlá. Pozoroval to na mravencích. A my nemáme dost dříví. Jak pak to jen vydržíme? Vždyť ho máte plnou střížku. Čeho pak byste se strachovali? Ale co když mě přece bude zima? I však ty nezmrzneš, broučku. Zvedá se vítr. Pojďte, kmotříčku, uvařím vám trošku čaje. Děkuju, kmotříčko, až někdy jindy. Koukám, abych byl brzo doma. Jenom mi musíte slíbit, že se k nám přijdete ještě letos naposled podívat. Přijdeme, kmotříčku, přijdeme. To se ví, že přijdeme. No, tak naschledanou. Zdař Bůh, kmotříčku. Naschledanou. A naschledanou. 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 Jenom si berte a nic se neostýchejte. Vždyť už se letos vidíme naposledy. Broučku, vezmi si také tvarohový, však ti zachutná. U vás je, kmotříčko, krásně. I to jsem ráda, že se ti u nás líbí. Však počkej, já ještě něco mám. A je to, kmotříčko, dobré? Počkej, to se podivíš. Hádej, broučku, co to je? O, já vím, to jsou jahody. O, ne, broučku, to je ještě sladší. Tak to jsou maliny. O, broučku, to nedobře hádáš. Je to jako med sladký. Tak, i tak, já už nevím, co to je. Ale ty hloupý broučku, vždyť to je med tady od Janinky. Tak, a teď si taky narazíme víno. Už. Tak, no, ťuk, ťuk. No, tak na zdraví všem. Vždyť už se letos vidíme naposled. Na zdraví. Tak na zdraví. Na zdraví. Kmotříčku, a kdy pak budete vyprávět? Broučku, nestydíš se. Jen ho nechte, kmotříčko. Však jsem se právě chystal vyprávět. No, tak bylo to brzo potom, kdy jsme se s kmotříčkou vzali. Vyletěl jsem tehda z večera hned po slunce západu a celou noc jsem poctivě svítil lidem. Ale když jsem se k ránu vracel domů, tu najednou přiletěla z lesa velikánská žluna a už mě chtěla zaživa spolknout. A já hned hr, do skuliny a žluna s sobákem za mnou. Ale já zalízel do skuliny dál a dál, až už žluna dál nemohla a nechala mne být.
Nebál jste se k modříčku? I to víš, že jsem se bál, ale ducha jsem nestratil a to bylo hlavní. Já bych z té díly už nikdy nevylezl. Je, to jsi pěkný. Mamuňa. Jen ho nech, Beruško, však až bude velký, nebude se bát. A kdy pak ty, Broučku, už poletíš? Už brzy, Janinko. A možná, že už to bude o příštím svatém Janě. Tak, tak. Už bude brzo padat sníh. Však starý Brouček z Roští prorokoval, že bude letos zima zlá. Měli bychom jít. Tak, tak. Je pozdě. Pěkně se nám tu líbilo. I dá pán Bůh, bude zase léto a zase se uvidíme. Tak tedy naschledanou. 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 Beruško, naschledanou. Naschledanou, Broučku. Zavřeli dveře na petlici a zastrčili špejlek a celé dveře zevnitř zarovnali dřívím. Naposledy po všem vycpali mechem okna a dobře je prkénkem zabednili. A teď ať si třeba mrzne. Lehli si do postýlek a spali a spali. Dobře se jim to spalo.